Čusák busák, já jsem Seba. A já Petr. A dneska jsme si rozhodli, že natočíme Minecraft. Minecraft to bude 0.14. Víme, že to hrálo už dost youtuberů, ale my jsme začali, tak to jdem zkusit. Jo, takže my už můžeme udělat nový svět. Tak Petře, poprosím tě. Uděláme seed, bude. Moje telefonní číslo. Tak řekni. Nepíš. Teď třeba 3, 6, 7, 5, 5, 5, 4, 3, 2. To je jeho telefonní číslo, kdybyste to chtěli. Ne, keca. Nekecá. Seba. Ty vole, já neumím psát. Petra. Creedwork. A už se dá vyrobit. Tak to je náš nový svět. Si to chytně znova. Jdem. Pokaceme. Pokacáme. Posekáme strom. Tak Peťa je skrávař, tak má takový ten správný krávařský přízvuk. Kdybyste nevěděli, tak Kravaře je hlavní město Prajska. Jo. Tak teď si mě zaskočil, protože já jsem to fakt nevěděl. Tak ty jsi hlupý. A ty jsi hlupý. Nenadal. Hlupý jak chlupy z dupy. Ještě víc vymaštěný. Tak zatím si tu uděláme crafting table. A samozřejmě se škadlíme, vůbec to nemyslíme zle. To právě Jsme kamarádi. ulice. Tak tady si uděláme. Nemá to nic společného s tím pořadem. Tu si uděláme základní věci, jako krumpač, sekírky, meč a lopatku. Jo, a kdybyste se divili, že tu slyšíte motorky nebo auta, tak jsme venku tady u Pustkovce, u hřiště a tam. Jak je hospoda domeček, u Zušuvarčíka škola. Určitě doporučujeme Chodit na tu školu, nic se tam nenaučíte. Ne, určitě doporučujeme chodit tady do té hospody, domeček se to jmenuje. Doporučuji. Jinak nejsme plnoletí. My tu nemůžeme pít. Můžem. To je tak sebo, já myslím, že už by nám stačily suroviny. Tak jdem se vydat do... Tak se jdem vydat do jeskyň najít nějaké. A kdybyste nevěděli, jaký máme skin dohromady, tak já vám ho ukážu. Cože, já mám úplně jiný. Pardon, to musím napravit. Tady jsem nechtěl. Počkejte minutku, my se vám omlouváme. A my to stříhneme tady, tak my jsme zase zpět po menším střihu a vyměnili jsme si ten skin, můžeme vám ho tady ukázat. Tady vypadá ze zadu. A teď vám ukážu zepředu. Furt mi pada pití. Takhle se krásně zombík. Jinak do videa zdravím jakoho? Šimona Krče, Reného Šiguta a jinak já chodím a Zdeňka Mecku. Ti ani nevím. Tak jdeme najít nějakou jeskyni. Ne, první jdem najít zvířata. Zdeněk Mecka bydlí u Interšpáru. Aha, takže už tam nebydlí. Bydlí teda, teď je tam už Albert. Jdem zabít prasata, máme nějaké jídlo, bo nemůžeme mít hned po minutě hlad. Super, nějaké XP. Jupi, už máme velká jeskyně. Tak zabydlíme se někde tady. Já bych moc jakože nechodil. Já bych jakože... Máš zapnuté difficulty? Jo. Jo, tak
Jako nejsme žádný sraby. Hrám Net a Hard. To mám úplně nejtěžší úroveň. Tak tam máme houby. Snad tam budou i červené. Tak Ty si šňupnem určitě. tak si uděláme polívky. A měli bychom si udělat obydlí. A jak tam dojde, Tak si uděláme obydlí. my to teď střítem, a jak tam dojde, tak se hned uvidíme. Ozveme. To je dobře. Už jedem. Tak my už jedem. Tak už jsme se ozvali zpátky. Už jsme tady. Tu máme nějakou menší jeskyň, se mi zdá. Ale první bych si tu asi udělal nějaký dům. A ať se můžeme ubydlet a přežijeme tuto noc. A omlouváme se, že bude video tak krátké. A amatérské. To hlavně. Natačíme hlavně poprvé v životě. Tak My jsme našli takového koníčka. Dejte odběr. Šimon Krč, který bydlí u základní školy. Dejte, když tak odběr, like, pokud se vám video líbilo a čusák busák.